Čau lidi, vítejte u dalšího videa, dneska si zahrajeme hru, o kterou jste si strašně odpsali a ne, není to Clash Royale, je to Brawl Stars. A budeme to dneska hrát trošičku jinak než asi všichni ostatní. Proč to budu hrát na počítači? První důvod co asi se logicky napadne to, že já potřebuji na něco natáčet a já natáčím na svůj mobil, pokud to nevíte, takže nemůžu na něm hrát a zároveň natáčet, ale teoreticky jsem si mohl půjčit druhý mobil od někoho z mé rodiny, takže by to nějak asi šlo udělat, ale hlavní problém, na který jsem narazil, když jsem se právě tady to snažil udělat, je to, že Android zablokoval všem aplikacím, co nahrávají obrazovku, nahrávat zvuk z té obrazovky, nebo nahrávat zvuk ze všech her, prostě ze všeho z toho mobilu. Z nějakého důvodu mě neznámého. Takže pokud bych chtěl nahrát, jak to hraju na mobilu, tak bych musel zároveň natočit zvuk z té hry a ještě do toho svůj reprák, takže by to samozřejmě nešlo. Takže bych to musel dát bez zvuku, což by bylo stejně tak špatný. A prostě možnost B byla jedině teda hrát to na počítači. Problém je ale v tom, že hraní na počítači je trošku hard mode oproti hraní na mobilu, takže bude to dneska dost těžký, trošku se mi to i seká na tom počítači z nějakého důvodu, prostě BlueStacks to nedávají. A jo, prostě to ovládání tady funguje hodně jinak a není to tak jednoduchý jako u Clash Royale, kde jsem prostě jenom házel karty, tady se musí mířit, chodit, takže je to dost těžší a uvidíme, jak mi to půjde. Proto budu taky dneska hrát za mýho druhého nejnižšího brawlera, což je tady ten Jean. A nedávno jsem si ho odemk, proto ho mám tak dole. Takže pokud prohraju, tak neklesnu zase o tolik trofejí a nebude to těžký vypošovat na zpátek. A budeme dneska hrát teda hlavně sola, protože to mě baví nejvíc. Dneska tady máme mapu Island Invasion, kde jsou pustý meteory, takže to bude docela zajímavý, budeme se muset vyhýbat, budeme se střílet po ostatních a já už to nebudu okecávat a jdeme se pustit do první hry a uvidíme, jak mi to půjde. Pravděpodobně zhebnu a budu desátý, ale jdeme to zkusit. Uvidíme, jak to půjde. Tak jo. Zkusíme rychle sebrat nějaký ten box. Třeba tady ten. A doufám, že hnedka na mě nevyskočí nějaký boost, toho křovděl. Vypadá to, že tam je jenom v uvozovkách bow. Který mě snad nesejme. Pojď rychle, poslední střelu, pojď. Super, pěkný, máme jeden box. A já se neodvážím do toho křoví. Musíme tady zabít Karla, ne, tam je ten bow, tam je ten bow. Oh, pozor na ní. Rád bych zkusil někoho zabít, ale vy to nevidíte, ale to míření tady myší je o dost těžší než na mobilu. Když se to asi nemusí zdát. Fajn, si někdy zkuste. Ale se to hlavně trošičku buguje. Musíme zabít tady toho Jeana. Třeba to půjde. Karol nám tady pomůže skřoví. Dobrý, pojď. Dobrý, zabijte se mezi sebou. No, my jsme v top 6, tak to je dobrý. To jsem vlastně se jenom vyhýbal celou dobu, ale to je taky taktika, že? Tak jo. Máme naši ultinu a mě se tady buguje ta mířící věc. A to nevadí. Musíme tady střelit po někom. Tak jo, já tady teďka momentálně házím quickshoty. Když to nemířím a střílím, tak vidíte, že házím v podstatě quickshot. Tak jo. Karle, pojď. Umři. Mě se to míření buguje, dámy a pánové. Oh, dobrý. Ještě tři rány a byl by dead. A Bůh asi dodělá za nás, doufám. Víte co? Ultina, pojď sem. Jej, je vedle. Kurňa, pojď Karle, jsi dead. Zdej to. Dobrý, dáme se ještě bow, Penny. Proti který nebude mít šanci, že máš 6 powerpointů. A jsme v top 4, takže se tady schovává ještě někdo. Kromě medvěda a Penny. Tak jo, a já fakt to míření se bugle, dáme panové. A nemůžu mířit. A je tady další Penny, super, která určitě týmuje s tou druhou. Že to mě překvapí, já se nemůžu hýbat, ne. Ah, to je tak strašně zabugovaný. Nevadí, zvládli jsme první hru, jsme top 4, což je plus, takže dostaneme plus 3 trofeje, proč ne? A zkusíme ještě jednou hru s Jeanem a pak si schválně dáme ještě něco jiného. A toho pravděpodobně budu litovat, protože hnedka prohraju. Tak jo. Máme tady hned dva boxíky, ale Jean nemá zase tak velký damage, zvláště na dvojce. Takže uvidíme, jestli na nás tady nevyběhne. Ne. Utíkej. Ou, pryč. Ou, to mi bylo sakra těsný. Ne. Piper nás teďka mám taky sejmula. Ou, dobrý, nebude mě radši štvát. A tentokrát to vypadá, že budeme úplně bez boxu. Kurňa. Musíme tady zabít toho Bowa. A nejlepší je vždycky, když se dva perou, tak třetí tam přijít. Jako třetí tam přijít a zabít toho.
zabít ty dva, nebo zabít toho, co vyhrál ten fight. Protože je v oslabení, že jo? Ale takovou příležitost tady zatím jsme nikde neměli. Takže prostě tady budeme takhle běhat dokola ve středu. Asi tak nejlepší taktika, ta Piper nám dá ještě jeden hit, asi dead. Frank možná taky. Umři, kámo! Ne, já chci žít ještě. Dobrý, tady se skláme, počkáme, až se nám doplní životy. A pokud nás teda nechají. A sakra, ne, 219 života, ne, já myslím, že jsme dead, já myslím, že jsme dead. Pomoc. A jsme dead, ano. A jsme to pět, oh yeah. That's how mafia works. Dobrý, pozdru trofeje, pěkný. Dobrý, prostě trofej máme. Zkusíme teda nějaký jiného brawlera. Teoreticky, když se mi to dost buguje, jo, a to míření prostě mi nemíří tam kam chci, jo, vy to sice nevidíte, ale fakt se mi to seká, jo. Tak zkusíme Alprima, který teoreticky ani mířit nemusí. Problém je, že ho mám na 340 trofejích, kde už je to o trošičku těžší, ale to je jedno, tak když prohraju, tak prohraju, to se dá dělat. Hej, zkusíme to nějak s ním a jo, aspoň nebudu muset mířit. Jo na to, jdem klesnout. Nevadí. Tak jo. Já teďka budu mačkat jenom auto-aim celou hru. A třeba to půjde. Dobrý, třeba to půjde líp. Prosím, ať v tom přebíjí není žádný bull. Prosím. Dobrý, jdem pryč. Já se tady bojím. Tak se bojím. Budu se zdrhat celou hru. A nás budou šikanovat všichni, že? Jako El Prima. Musím počkat, až se někdo připlíží. Jenom, že ten snej lidi, on ví, že tam jsme. A ti nechci, Leon, neběž pryč. Ok, jdem tady. No, teď jsem čekal, to jsem přesně čekal. Bůh skřový. Oh, nechal nás bejt, to se divím, on by nás podle mě dal. To bych chtěl, ne. Leon, nech mě. Ne. Musím díkat jak šílenci. Ne. Oh, teď se stýmli proti mě, díky. Díky, hoši, díky. A jsme asi dead. Jo, tři proti mě, to fakt nedávám. Sedmý místo, takže to bude asi minus dva, to není tak hrozný, čekal jsem to horší. Dobré, zkusíme ještě jednu hru, proč ne? Asi mi nemusím mířit. Tak jo. Jdeme stejně pro tenhle box. Prosím, ať tam není bull, prosím, ať tam není bull. On bude šeli, co? Dobrý prank, ale ten odešel někam jinam. Dobrý, jdem tady, Shelly tam byla, fakt tam byla. Asi jen jedna. Počkáme se tady. Dobrý, už je tam 9 hráčů, takže musím se jenom minus 6. Minus 5 možná. Ještě 8. Ale je Shelly. Dobře, hele, jako taktika momentálně je se prostě schovávat, kde můžem. A dělat, že prostě neexistujem, jo? Asi nejlepší taktika. Ever, ne! Kurňa! Já jsem se podíval do kamery a zapomněl jsem, že tady lítají hlavně ty meteority. No a teďka tady potřebuji nějaký bůh, že jo. Říkáme si, že ta Shelly byla nějaká oslabená, co jsme třeba schalky tady. Ne, to byl dobrý nápad, to byl hodně dobrý nápad. Utíkáme. Dobrý, nějaká další, ta Shelly je dead. Primo je dead, teďka to ta Shelly totálně stejně boostila. Oh, ale ne. Ty meteority snad pro nás jenom mě. Věřím tady utíká tady Frank. Musím tady nějakou moc, ne? Jdeš pryč, dobrý, ty se pofajtěj, to je dobrý, ty se pofajtěj. Vlastně tak to chceme. A já se tady přijdu pro růz, díky kámo. Tak mi zabije teďka ten bou, co? Nechci tě bouve, jdeš pryč. Dobrý, držím se tady. Ten se nikdo neměl být, doufám. Ne, jdeš pryč. Zabijte se navzájem, nechte mě bejt. A jak ke konci ty hry, tak ty melee brawleři potom nemají moc šanci, no. Můžu zkusit fightit toho bula, ale myslím si, že jako rychle narazíme. Rychle nás tady sejme, oh, tak jo, zkusíme tu ultinu. Pojď. Oh, dobrý, pojď, skoč. Pojď, svajti ho. A tak ne. Těsně, dáme pane. Já jsem s tou ultinou strašně moc dlouho mířil, takže on se myslím začal healovat a tím se to pokazilo, ale plus jedna trofej, oh yeah, pátý místo. Dobrý, já už za to a prýma večer nebudu, jinak vlastně ještě víc. A zkusíme nějakýho posledního brawlera dneska.
Nebo by to asi tak mohlo být. Vidíme, Mortis se umí dobře vyhejbat, tak zkusíme třeba Mortise. Navíc taky nemusím s tímho útokem tolik mířit, takže jdem na to, uvidíme jak to bude. Mortis se umí dobře vyhejbat, aspoň doufám. Tak jo, kde jsme? Ne, my jsme tady v tom blbým spalně. Takže čekám, že nás tady někdo sejme v tom křoví, až se budeme snažit dostat ven. Nejedno, protože to nějak asi risknem. Tak jo, pojď. A jeden box, super. Tak jo, se spinovat. Počkáme, až se nám doplní ammo a... prosím, nezabijte mě, tam je frank. A ne, ne, tam je Shelly, tam je Shelly! Utíkej, utíkej! Wow, to bylo těsný. Vyskáme se tady ve křoví. Dobrý, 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 dobrý. Hele, máme tři útoky, to znamená, že můžeme dát tak 30 damage a potom jsme dead. Takže musíme najít nějakého brawlera, co má 3000 života. Což nebude zase tak snadný. No, tak pojď, zabij se! No, ne, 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 dobrý, já utíkám, promiň Shelly, nechám ti ho, nechám ti ho. Dobrý, dobrý, ne, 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 dobrý, tak já dokřeví, tam se někdo je, ale to je jedno. Ne, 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 ne. A pátý místo, aspoň něco. Věřte mi, že kdybych to hrál na tom mobilu, tak by lepší, ale tady to prostě nejde. Jdeme ještě znovu, jdeme ještě jednu hru, poslední a uvidíme, jestli se dostaneme třeba do top 3, to jsme mohli dát, ne? Když to budu tryhardit. Zase ten blbej spawn. Tak jsme dead. Myslím si, že tohle je zase desátý místo. Takže jakmile se spawnete tady, tak je to prostě nejhorší spawn a hnedka vás tady někdo sejme z toho křoví, tak já se prostě počkám. A tam je Pam. Dobrý, tam mě určitě neviděla, tam mě určitě neviděla, ne. A počkám, až odejde. Ale tam určitě nečíhá na mě, ne, ne, ne. Počkáme si tady. A zapomněl, že jsem tady byl, že? Nějaká Pam teďka chcípla, třeba to byla ona. Třeba už tam není, takže zkusíme to rašnout. Pojďte na vrana, jdem. Raš. Dobrý. Rašuje se to do středu. Ne, mě se zbuglo to chození. Choď, Mortisy, please. Jdem tady, choď. Schovej se, ne, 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 Barry, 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 Barry. Vezmi si, co děláš. Musíme utíkat jak šílenci. Hele, tady je. Tak, pojď, Barry. Jseš dead. Super, dobře ti tak. Tak dneska jste tady ve středu. Vzor tamhle, ten gold má ultimu, takže když se mě napálí, tak jsme v čoudu. Ale ne, Meteor, dobrý, vyhnem se. Ale ne, další. Když tak Mortis hlavně se může dobře vyhýbat pomocí toho útoku. Jo, když se ten kolt přiblíží, tak ani to ultinu by mě nemusel dát. Ale teďka to asi napálí do ty Shelly. Ano, a my si jmem, ha, díky. Díky, Colte. Super, takhle se to dělá, ne, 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 ne. On má další ultinu už? To jak? A tamhle si pětkovej ten, ale primo, dali jsme to tři! Jsme to tři, dám pánové, ale myslím si, že proti tomuhle Coltovi nemám moc šanci. Že buď ti necháme to vyfatit, musíme to nechat vyfatit, přesně tak. A potom zabít toho slabšího. Takže se to taktika, jenomže to vypadá, že ten Colt chce napalit do mě. Nech toho, vezmi se si to. Ne? Ne, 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 ne. Kamo, Colte, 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 Colte. Colte. A jsme dead, jsme dead. Jsme dead, jsme dead, jsme dead, jsme dead. Dohýbuj se, please. Ne, ne, ne. Vyhnám se jak šílenec, ale tohle prostě nejde. Nemůžu s Mortisem porazit takhle vylovanýho kouta nebo... Ale prýma, to prostě nešlo, pánové. Ale dali jsme to tři. Super, jsem na nás hrdej, na sebe hrdej v podstatě. Ale jo, nějak to šlo nakonec na tom kompu, čekal jsem, že to bude horší, ani se to tolik nesekalo. Ale ty útoky se prostě bugujou a to chození se občas zasekne, takže jsem se nemohl hejbat v některých chvílích. Ale jo, byla to sranda, hrát to i na počítači. Možná někdy dáme i příští díl, ale opravdu radši bych to natáčel na tom mobilu, ale když to není možný, tak prostě, hej, co mám dělat. No, tak uvidíme se někdy u dalšího videa, doufám, že se vám tohle to líbilo, i když bylo trošku zvláštní a uvidíme se teda někdy příště, takže zatím, čus!